Aj. A zdár. Tohle odbírat tři díl. Ale nemáme co otvírat, tak mám povolení nakupovat. Juhu. A kolik můžu? No čtyři. Jenom. Pět. Ještě ti zbyde pět. Pět pěti zbylo. Potřebujeme arénu. To týme na hýle. No, to je na dva tíle. Už to je? To je? To není. Já. Koupíme si jeden. Tenhle. A dva tenhle. Ty jsi koupila dva. Tyhle jsem kupovala dva. Ne. Jo. Ne. Jo. Ne. Co ty říkáš? A ty jsou ošklivý. Jeden. Dva? Jeden. Dva? Jsi koupila tři? Ne, ne, dva. Kolik máš peněz? Ano. Dva. Jeden. Dva. Na mě zlý, vidíte to. Teda slyšíte to. Matená. Nečem. Já jsem přetížená. Horku žehli, to je blbý nápad. Já jsem přehrátá, víš? To bylo škodlý, ještě nám jeden chybí, abychom měli 2-2-2. Nemáme peníze. Máme peníze, akorát máme tu stovku. Vyhraj 30 zápasů, budeš mít stovku. No, jdem otvírat. Tak nic. Blum. Tak už máme jaký hodně. Máš fialový kvítí, to ti musí stačit. Hele, Kraken! Toho ještě nemáme, vi? Zlatý snowboard. Kraken máme. Měli jsme nějaký, jsme jak se rozebrali. Snowboard? Zlatý? No. Convert. To jsme neměli? Ale jo. Škoda. Ježiš, to je zase výnosný. To je proto, že u toho nespím. No, tak tohle poznávám i já, že to máme všechno. No, vidíš, jak je to jde. Ani. Měl by fakt udělat, když je to jinak barevně. Je! Když je to jinak barevně, by to mělo hrát. Hraje, ne? A jí nějak hešček. To byl turnajovej, co? Jo. A byl volantovou. Víš, jak mi to jde? No jo, jde. Můžu ještě tu stovku utratit? Ne. Och jo. Můžu stovku vydělat. A nechci vydělat, jak chci utratit. Vyděláváš ty a utracím. To je přirozený rozdělení. Hele, zlatý. Tiny Night of Evil. Zlatý. No, máme i zlatou, určitě mám. No jo, tak tě má rád, je nějak slimka. Tak co by tam tak mohlo být? No nedávno jsme vyrobili dva stick car. Too hard. Tak klidně můžu být druhý, viď? Známe svý lidi. To ještě jsme ještě neměli. Hm? A to je dobrý, nebo ne? No, ale tak já nevím, kdo ví, co to dělá. Hm? Používají to lidi? Občas. Ne moc často. Máš zlatou, teda zlatou ne, ale máš legendární paládinskou kartu. To není po mě. Je to pro Polarina, jak jsem tam napsaný. Umím číst, ještě ne. To platí s knězem. To oba taky boží. Kněží ho boží, akorát jeden se vypije. Ale je vůbec nic. Ale hele, máme legendárku. No, dobře, no. Tohle je takový chobotovitý všecko. Rare? Co? Modrá není rare, to. Je. Rare. Rare. A dál. A kam? Vejš. Jaký to tam ještě barvý kurník? Jo. Aha, a to je? To je, no, co to je? No to je fialová, no.
To je tím, neslyší na ty zvuky, jinak bych si to pamatoval. On je tak. To je fialová. Tady někde bude, počkej, najdem. No. Tak kde by to tak mohlo být? No to nevím. Kde? No. Poraď mi. Tak. Tady asi ne, co? Ne, tady to nebude. Tamhle se jsou pozadí, to už vím. Mi řekni kde. Nebo ani to vyrobím. Tady to není. To je. Tam to nejde. A protože tam nítěm. Tady to nebylo. Hledej šmudlo. Já nevím. Já jsem blízko. Říkaj, aspoň přihorívám, nebo tak. Já nevím, jakým způsobem si mám teď pohybovat podle toho. Přihorívá. Tak kde to najdu doprčit? Tady ne. Vidím. To najdu. Já nevím. A taky ne. Tady nic není. Jak to je, tu nic není? To všechno odebřela. Tak mi to řekni. Fialová je... Fialová je fialová. Epic. No vidíš, jak ti to je. A pak je tam ještě to. No. Oranžová. Počkej, ještě jedna barva je. No, ještě jedna, no. A to je jaká? Se koukni. A kde to najdu? Jsi viděla tolikrát. Bílá. No vidíš. A to je jaká? Prostá. Prostá. Tam ještě jedna barva, ne? To teda nevím. Jaká vlčí má. Kde to najdu? Co? No, ty barvy takhle. Která je která? No nevím. Ach jo, no tak nic. A pište mi to do komentáře. Víš tak. No jo. Podle mě je tam ještě něco mezi fialovou a oranžovou. Není? Já nevím. Mně to tam možná je, ale nikdo to nemá. Třeba tam bude? No. No nic. Já myslím, že bych si chtěla zelenou. Ne, fuj, já nejci zelenou. Víš, že nemám ráda zelenou. Nic, hele, končíme. Tak buď rád, že tam není. To jsem. Jo. I smaragdová. Já bych se možná dala i přežít, viď? Já nevím. No nic, to je zase příště. Tak čau. Čau.